Jako poděkování za jejich obětavou a velmi náročnou práci uspořádalo Litoměřické centrum sociální pomoci pro své zaměstnance ples. Konal se v Centru kultury Lovoš v Lovosicích a nad očekávání se vydařil. A to i přesto, že všichni zaměstnanci Centra sociální pomoci se akce z pochopitelných důvodů zúčastnit nemohli. Všechna zařízení mají totiž nepřetržitý provoz. Aktuálně navíc pro Centrum sociální pomoci pracuje téměř 550 lidí. Kromě toho, že můžou poslouchat fantastickou kapelu Head No Headache, s kterou spolupracujeme už čtvrtým rokem, tak jim bude připraven program přímo na míru, takže jsou tady 2 až 3 speciální kulturní vystoupení. Nicméně předpokládám, že půlnoční překvapení posadí na zadek úplně každýho. A já bych speciálně poděkoval Báře Bolechové, která ten ples nejenom vymyslela, ale připravila a s tou skupinou, kterou má kolem sebe, zorganizovala. Zabezpečujeme nepřetržitý chod na zařízení a i vzhledem k tomu je tady ze 17 pracovnic přímé péče celkem 8 děvčat z mého týmu a užíváme si to, je to perfektní. Všechny vstupenky byly slosovatelné a jejich majitelé si z plesu odnášeli ceny od podporovatelů a přátel Centra sociální pomoci. Každá vstupenka má speciální číslo a ti zaměstnanci si můžou v té loterii vstupenky vyměnit za krásné ceny. Organizace v tomto roce zahájila řadu investičních akcí a plánuje nové zařízení. Do 3 let by mělo vyrůst ve Velemíně. Naopak na konci letošního roku svůj provoz z rozhodnutí Ústeckého kraje definitivně ukončí domov důchodců v Milešově. Všech 28 stávajících klientů má ale už zajištěno ubytování v ostatních zařízeních Centra sociální pomoci. Chod zařízení je plynulý, personálně je zařízení stabilizováno a všichni děláme to nejlepší, co umíme ve prospěch našich uživatelů. Fyzicky máme teď ve stavu 28 uživatelů a staráme se o ně, jak nejlíp umíme. Všichni zaměstnanci vědí, že dostanou příležitost dále zůstat v organizaci Centrum sociální pomoci, stejně jako uživatelé. Další akcí jsou květnové sportovní hry, které Centrum sociální pomoci pořádá v Teplicích. Letos se na ně přihlásilo 160 sportovců. Severočeské divadlo v Ústí nad Labem uvedlo balet Popelka. Klasický balet ovšem nečekejte. Severočeské divadlo připravilo výrazový tanec, téměř filmovou hudbu a vtip. Popelka měla na jevišti premiéru v pátek 28. dubna a jedná se o poslední dílo Johana Strause mladšího a zároveň jeho jediný balet. On sice je uveden na titulním listě jako autor hudby, ale zároveň je tam uvedeno, že je to posmrtné dílo. On si v posledním roce života Strauss splnil svůj dávný sen a chuť napsat baletní představení. Měl libreto, měl k tomu náčrtky, ale osud mu už nedovolil ten balet rozpracovat a dokončit. Takže jej rok po jeho smrti dokončil jeho přítel, žák, rakouský houslista, dirigent a skladatel, šéf dvorního baletu Josef Bayer. Režie a choreografie se ujeli Margareta Plešková a Vladimír Gončarov. Do představení o 2 jednáních vložili autoři i kus sebe. Důležité byly nejenom baletní prvky, ale i mimika a gesta jednotlivých protagonistů. Jsme s Vladimírem do toho dali úplně všechno, hlavně moci, humor, aby tanečník to užíval a doufám, že diváci taky. Protože to není klasický balet, to je balet, spíš je to taneční divadlo, když jsme snažili se do každého pohybu dát herectví. Já jsem šťastná, že se uskutečnila. Myslím si, že atmosféra byla výborná. Konečně jsme mali odozvu od diváků, takže na ty komické časti jsme počuli konečně nějakou reakci, co bylo velmi příjemné. A myslím si, že nám to dávalo energii, jako my dáváme do hlediska, tak zase ji dostáváme od těch diváků nazpět, takže si myslím, že se to podarilo a jsem šťastná, lidé byli nadšení podle mě. Dojemný příběh o milé, krásné dívce, která i přes intriky zlé macechy a sester skončila na královském plese, získala se srdce prince a stala se jeho ženou, tedy o Popelce, uvede Severočeské divadlo znovu v neděli 21. dubna od 17 hodin. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.
Více než 300 dětí si v neděli 30. dubna prošlo čarodějnickou cestu, která byla na jeden den připravena v Dubí. Nachystalo je tam místní městské kulturní zařízení ve spolupráci s divadlem Krabice Teplice. Máme tady spoustu dalších kamarádů, kteří se rádi vždycky navlíknou do těch kostýmů a celou vlastně cestu naučnou tady kolem paraplíčka obsadíme pohádkovými postavami. Dneska teda jsou to především čarodějnice. No a děti musí plnit úkoly a musí hledat písmenka po lese a tak. Je to spojený procházkou a k tomu plnějí úkoly a ještě dostanou něco dobrýho nakonec. Je to určený pro děti úplně od malička, dokonce sem chodí lidi i s kočárkama, takže a chodí i babičky. Prostě je dobrý využít hezký počasí, trochu se projít a u toho si ještě zařádit. Čarodějnická cesta byla dlouhá zhruba 2 kilometry a zahrnovala 10 úkolů. Bylo to hodně hezký a museli jsme přitom hodně hledat. Hledali jsme takový písmenka. My jsme to vyluštili a na konci jsme dostali lentilky. Čaroděj hrál na trubku a my jsme tancovali. Nejvíc mě bavilo přitahování. Přitahoval jsem s kamarádem a vyhrál jsem. Od paraplíčka se nakonec všichni přesunuli do sportovního areálu, kde byla připravena vatra s čarodějnicí, živá hudba a atrakce pro děti. Čarodějnickou oslavu si tak v Dubí letos mohli užít všichni opravdu naplno. Další naplánovaná akce, která se uskuteční už tuto sobotu 6. května ve Mstišově u kaple svatého Huberta, proběhne úplně poprvé. Takzvané staročeské máje nabídnou dudáckou muziku, pohádku pro děti a výborné občerstvení. Čarodějnické veselí si děti i dospělí užívali rovněž v Zahořanech u Křešic. Jako mnoho jiných akcí v Křešicích a okolí zde za podpory partnerů a obce pořádají tuto oblíbenou společenskou událost dobrovolní hasiči. Dostali jsme příspěvek od obecního úřadu, trošičku financování, tak tady to můžeme pořádat každý rok. Máme připravené dětské hry, třeba na chudách, že ty děti to opravdu neumějí, jenom i dospělí to umějí. Střílení se vzduchovek, házení na kašpará a hrát pro malé děti. Potom večerní zapalování ohně plus večerní zábavu. Větší akce pro početnou skupinu obyvatel Křešic a přidružených obcí je vždy náročné uspořádat a tak patří poděkování všem, kteří se na zdaru akce podíleli. Takže bych chtěl poděkovat hlavně tomu, že tady to může vůbec Sokolu i Zahořan, že nám vlastně pronajímá prostor, půjčuje prostor k tomu, aby jsme tady to mohli udělat. Čarodějnický rej si naplno užili také klienti senior centra Senekura v Terezíně, a to v mírném předstihu poslední dubnový pátek, protože nepršelo, sešli se všichni v 10 hodin dopoledne v parku, který se nachází přímo v areálu domova. Klienti dorazili v dobré náladě, čarodějnici totiž sami s pracovníky senior centra vyrobili a byli zvědaví, zda dobře poslouží svému účelu. Dnes vidíte, že jsme tady na Krétě v Terezíně v domě seniorů Senekura. Pořádáme tu táborák, kde opékáme buřty, pálíme čarodějnici a máme to v krásném doprovodu harmonikáře. Květen bude v terezínském senior centru Senekura zasvěcen přípravám na tradiční zahradní slavnost, která se koná v červnu a je určena nejen klientům, ale také jejich rodinným příslušníkům a známým. Také na základní škole Školní ve Štětí diskutovali školáci s vedením školy a zástupci vedení města o tom, co se jim ve škole, respektive ve městě líbí a co by naopak chtělo změnit a vylepšit. Pokud jde o nedostatky ve škole, tak v popředí zájmu školáků zůstávají požadavky, o kterých se mluví již delší dobu. Určitě se s tomu stavíme pozitivně, jsme rádi, když nám nebo když slyšíme, co děti trápí a co by chtěli zlepšit a budeme se snažit, aby jsme jim vyšli vstříc. Vyhráli prakticky záchody, renovace záchodů, tak to už vyšlo i před tím fórem před 4 rokama. A bufet byl problém číslo 2, ale to taky víme, že by děti chtěli opět obnovit, protože my jsme ho před covidem měli. Přetlumočíme panu řediteli a určitě o nich budeme jednat a budeme přemýšlet, jak bychom mohli těm dětem víc stříct.
Školní Mladá fóra, která po celé republice pořádají zdravá města, ovšem nemají smysl pouze v tom, že si žáci mohou prostřednictvím vlastních názorů vydobít lepší podmínky pro vzdělávání, ale především děti a mládež utvrdí v tom, že jejich hlasu někdo kompetentní naslouchá a je ochoten věci měnit. Také z toho důvodu se fór zúčastňují i zástupci vedení města. Na školní fórum myslím si, že reagujeme velice pozitivně. Myslím si, že je tam mnoho věcí, co můžeme změnit a myslím, že každý z nás má mnoho věcí, co říct, které ne každý chce říct ve své třídě. Myslím si, že ty nápady jsou taky dobrý. Bufat a hřiště, protože prostě hřiště je dobrý a mohlo by se tam chodit i ven jako přestávky třeba, aby se to mohlo využívat jinak i než jenom o tělocvik. Na konci každého Mladého fóra na školách přítomní bodují návrhy na zlepšení v rámci školy i města a tématy s nejvíce hlasy se posléze bude zabývat i vedení města Štětí. Už po čtvrté se v Ústí nad Labem bude konat sraz amerických strojů. Na státní svátek v pondělí 8. května na vás u hypermarketu Globus Trmice bude čekat mnoho nádherných aut, bohatý doprovodný program, občerstvení, majoretky, zábava pro děti, lety vrtulníkem a jízdy limuzínou. Sraz amerických strojů už v pondělí 8. května u hypermarketu Globus v Ústí nad Labem. Ahoj, tady je Helena Vondráčková, ráda bych vás pozvala na svůj koncert v Ústí nad Labem, který se uskuteční v rámci mého tour Helena Show 2.3. Společně s Charlie Bandem a svými hosty vystoupím 12. května v Domě kultury. Vstupenky zakoupíte v síti Ticketportál, mediálním partnerem turné je Rádio Blaník. Těším se na vás, vaše Helena. Oslava mládí, jara lásky a skvělé muziky, to je tradiční majáles v Ústí nad Labem. Letos proběhne v Ústeckém letním kině v sobotu 13. května a už se na vás na všechny těší kapely a muzikanti Škvor, Pokáč, Vypsaná fixa, UDG, Atmo Music a Sofián Mešmeš. Předprodej v síti X-Ticket, o vstupenky soutěžte na ústecku24.cz, info na www.ústeckýmajáles.cz. Pivní jarmark v Ústí nad Labem, to je ochutnávka lahodných moků od 25 mini pivovarů z různých koutů republiky. 11. ročník festivalu zpestří 13. května od 10 hodin na Kostelní náměstí. Vystoupení Vildičoka, Petra Liftnera s kapelou The Boom, Doubravanky, Divadla v pytli a dalších. Navíc řemesla a atrakce. Více na www.ústeckýpivnijarmark.cz.